Krásný dobrý den, milí posluchači, ještě jednou zdravím i vás, pane Kozák. Zdravím taky. A než se pustíme na otázky od vás, od posluchačů, tak jenom rozebereme tady takovou komunikaci s panem Laubertem, který vlastně taky nějakým způsobem propaguje znalosti předků ze slovanské větve a hodně to staví na bukvici. A vy jste se s ním taky nějakým způsobem setkal, já jsem vám dal k dispozici vlastně tu naši korespondenci. Ano, ano. Tak bych vás poprosil, jestli byste to mohl nějak okomentovat. A já jenom řeknu k sobě, že vlastně dle mého poznání je jenom o jako konfrontaci, sdílení vlastně svých názorů a utkání se i s těma názorama jakoby jiných lidí, ale samozřejmě postavený na nějakých znalostech, ať už je to u vás třeba etymologie nebo vývoj slov a tak dál. A vlastně častokrát se mi stává, že ta komunikace jako ustane, jako je tam, dostuduj si, do diskuze nepůjdu, tady vlastně je to přece všechno jasný a přitom je vidět, že to, co říkají ty lidi, buď nedává smysl, nebo je to klidně i úplně mylně. A jak jinak to ukázat, než vlastně v té diskuzi, a to je právě, mi přijde, že to je důvod, proč se tomu tito lidičky jako vyhejbají, i když si to sami sobě nechtějí připustit, i když oni sami sobě jako si považují se za pravdivý, v podstatě by se dalo říct agnostiky, ale ty činy tomu absolutně neodpovídají. A tohle to není právě první zkušenost, mám jich takhle jako desítky a jsem rád, že vy taky máte nějakou zkušenost a že byste to mohl zasadit do kontextu. No, já jenom to trošku jako komentuju právě, aby byla nějaká diskuze, aby to mělo teda ten tvůj teda naplňovaný cíl. No, tak já jsem si tady přečetl ten dopis, který pan inženýr Humbert ti poslal, že se mnou nechce diskutovat, protože jsem ho urazil, když jsme byli společně na slovanském sjezdu a on tam prezentoval védské učení a hnedka na začátku začal vysvětlovat, že Rigveda vlastně znamená v překladu rezavá véda. No a to jako člověk, který se 30 let věnuje védštině a sanskritu, tak prostě jsem zkrátka neskousnul a šel jsem teda radši pryč, tak se omlouvám, jestli to pana Humberta urazilo, protože on má skutečně pevný přesvědčení a řekl bych správný přesvědčení, že ten slovanský duch musí bojovat proti tomu amerikanismu a proti těm atlantským všelakým vlivům. V tom s ním naprosto souhlasím a jsem rád. Ale myslím si, že právě tady bojuje vlastně pravda se lží a že ta lež je samým zdrojem té atlantské kultury, jak to můžeme dneska krásně sledovat. A proto je ale zapotřebí, aby na té straně pravdy nebyly žádné omily, nebo aby zkrátka to nebylo něco, co už je inkulturované z druhé strany, nebo co vlastně nahrává té druhé straně. A to pan Lambert právě dělá, protože on má naprosto scestnou představu o tom, jak vznikla naše řeč a na čem ta naše řeč je postavená. On má tu představu, kterou právě protože nezná vůbec védsky ani sanskrtem, ani se pořádně nezahloubal do těch brahmanských a buddhistických nauk, tak on to slovo nechápe. On to slovo chápe konstruktivisticky a demiurgovsky, jako nějaký prostě systém, který, jak můžeme sledovat s úděsem v posledním, už od 20. století, se snaží ta chtonická síla převádět na matematiku a na exaktní vědu a to je strašně nebezpečná věc. Já jsem právě při tom studiu řeči indoevropské pochopil, že a taky to na přednáškách často vysvětluji, že
to indoevropské slovo v sobě nese jako ostatně všechno, co prostě má nějaký počátek, v sobě nese informaci o tom počátku, o tom zrodu. A ten je křesací, křestní. To znamená, samohlásky tam reprezentují toho ducha nebo to brahma, právě proto om jako sloučenina těch prvků brahma je tak slavná teda hláska nebo no hláska můžeme říct a ty konzonanty reprezentují právě ty puklice nebe a země a tak dosvědčuje to slovo právě jak se zrodilo a je čistě duchovní podstaty. Duchovní to znamená gnostický podstaty, to znamená světelný podstaty. Tam to slovo je vlastně, má světelný původ. A to je naprosto rozdílná koncepce od té demiurgovsko-stavitelské, té zednářské, nebo té semické. A tady bych právě nejvíc kritizoval pana Lamberta, že on pracuje prostě a jednoduše při rekonstrukci praslovanštiny, dokonce s kabalou a s hebrejštinou, no to nejde. Prostě ta tradice chtonická je právě konstruktivistická, kde samohláska je zanedbatelná, kde jsou důležité právě jenom ty souhlásky, proto taky to hebrejské slovo stojí na třech konzonantách, které jsou pro ně důležité, jako tři sloupy nebo tři pilíře. A to je něco, co je absolutně, nebo dá se říct, negativ nebo opak té koncepce indoevropské. Tohle to je třeba pochopit. To naše slovo je slovo prostě gnostické, slovo živé a z toho důvodu taky preferujeme vždycky ten vztah slova a pravdy. To není vůbec náhoda, že se tady objevilo to slovo pravda, protože vlastně původ toho slova pravda je to, co je pravené a to, co je pravené, je právě ta svatá Véda nebo ty svatý texty, když to ta koncepce demiurgovská je konstrukce pragmatická, stavitelská, no a z toho vyplývá potom i jiné zaměření toho slova. To slovo je tady proto, aby nějakým způsobem chlácholilo, nebo omlouvalo, nebo spíš ovlivňovalo svý okolí a je to teda něco soběstředného, něco egoistického, něco, co se z koncepce naší slova pravdy jako naprosto vymyká. Takže tohleto je velký negativ právě nejenom pana Lamberta, ale právě i všech těch takzvaných bukvicářů, kteří, to už jsem komentoval asi i pro tebe, Františku, nemá cenu tak znova a znova opakovat, že prostě ta umíněnost v tom tvrzení, že praslované, že prostě přinesli slovo a Védu do Indie, je koncepce prostě chucpe. To je prostě jenom obyčejná domýšlivost, obyčejná omylná soběstřednost, která nemá ve svaté škole vůbec žádné místo. To je jakýkoliv egoismus, jakákoliv soběprospěšnost v tom smyslu nějakým způsobem ovládnout svět nebo přesvědčit svět, tak ve svaté škole nemá vůbec místo a tady se tyhle ty bukvicáři prostě nakazili
kabalou a biblickou tradicí, přestože ji jako popírají, přestože chtějí, aby tahle ta tradice byla poražená, a oni vlastně jí tímhle tím způsobem slouží. Jo. Oni jakoby bojují v jejich řadách, i když si myslí, že bojují proti tomu neviditelně. Dá se říct, no, dá se říct takhle. A tadyhle ta umíněnost, že praslovaní přinesli ty znalosti do Indie, tak tam, jestli dobře chápu, tak vlastně jediný to vyjádření je, jak jsme rozobírali, myslím, minule, že znalosti přinesli běloši ze severu a tam jsme se říkali, že to je to materializování, že tam je potřeba chápat to v tom duchovním přesahu. A máme ještě nějaký jako jiný, na čem by to jako stavili, nějaký jiný znalosti, protože já od vás vím, že tu vedu nebo tu gnozi jsme dokázali jako vypozorovat u aboriginců, který prostě byli 20 000 let předtím, možná i u Indie. A tak, takže ano. To bylo nějaká jakoby globální věc, ano, takže že to něco někdo někam přinesl, ano. Je dost nepravděpodobný. Já jako vůbec samu sebou, že zatím všechny historické doklady a artefakty svědčí spíš proto, že prostě se tohleto všechno zrodilo teda v té severní Indii, ale nějak na tom dogmaticky netrvám, nebo ani to není důležité. Jo, důležité je právě ten vývoj a ten princip a pochopení toho začátku. Je samo sebou taky velmi zajímavé to, že v nějakém tom 8. tisíciletí možná před naším letopočtem už vznikly ty svatyně Šatalhvik, že jo, kde je ten komín a ten rozkročený člověk, který tím komínem stoupá vzhůru a pod ním jsou tři lebky víka, tak to já považuji za jasnou známku Védy, protože ten bík byl symbolem Somy a Soma, teda kult, teda hymny na Somu se recitovaly třikrát denně v obřadu takzvaném Savana a ten člověk v tom komíně je právě ta pupeční šňůra, kterou si každý gnostik nebo každý člověk musí sám sobě prostě vypracovat, aby se napojil na tu horní sílu světla poznání. Takže klidně jsou taky takové teorie, že ten nejstarší prapočátek, co my můžeme dneska vidět, že jo, tak může být v dnešním Turecku. Jo. Ale jak říkám, není to vůbec důležité. Důležité je to, co bych chtěl ještě zmínit ohledně teda reakce na toho pana Lamberta a na všechny ty takzvané slovanské védy, je to, že oni tak bazírují na tom písmenu. To na tom grafitu, to je přitom doložitelné a dokazatelné, že ta původní tradice svatého slova se naprosto nezapisovala, že to dokonce bylo zakázané zapisovat. To znamená vytvářet nějaké výtvarné znaky, které by potom zaznamenávaly tuhletu svatou řeč. Protože ta svatá řeč, ta musí být vykřesávaná v ústech, musí letět prostorem, musí otvírat tu svobodu, musí prorážet tu vrtrovskou stěnu, aby začalo svítit do mysli člověka světlo. No a tohle to všechno samozřejmě v tom zápisu mizí. V tom zápisu prostě to nemůže být obsaženo. Je to v podstatě tradice sekundárně vznikla, jak v té samotné Indii, kde se vlastně první sanskrtský zápisy objevují teprve někdy opravdu v nějakém 3., 2. století před naším letopočtem, předtím tam teda bylo to písmo Bráhmí a tak dál. A je nepopiratelné, že ti autoři toho takzvaného Devanagari, tohle toho písma, které se vlastně užívá i v dnešní Indii, takže brali zřetel na ty brahmanské názory, co vlastně ta hláska by měla znamenat. Jo. Nejlépe to je vidět právě u toho výsostného znaku pro A,
které se nepíše, které není, které je nula, protože A reprezentuje jako první nejdůležitější samohlásku, která reprezentuje Brahma, a z toho důvodu se prostě kvůli svatosti podstaty toho nehmotného ducha, tak se prostě vůbec nepíše. A takových věcí je tam spousta, že jo. Tam třeba znak pro dž, písmenko dž, tak je vlastně taková miska natažená, natažená je obětní, která má znázorňovat, že právě život existuje jenom tam, kde se obětuje té horní purušovské síle. Jo? Kdyby takovejhle znak se měl nějak zvýraznit třeba v těch tonických textech, třeba v hebrejštině, tak tam by bylo nejlogičtější, kdyby to byl stejný znak jako to devanagarské dž, ale ta miska byla otočena obráceně a byl to ten šábez dekl, to znamená něco, co vnímá jenom tu sílu hada ze spodu a tou se sytí a tu považuje za božskou. Jo? Takže tohle to je zásadně důležité. Písmo je sekundární, je to dokazatelné, zakazovalo se to dokonce i u Keltů zapisovat svaté mantry, ale vzniklo přirozeně, že jo, jako vzniklo potom z praktických potřeb, že jo, rozšíření nauky i po celém indickém kontinentu a tak dále a tak dále. O tom se nemusíme bavit, ale důležité je právě to, že čím více vzdalujeme od tohohle toho duchovního pólu, který je někdy, teda je možné, jak se zasadit z té střední Asie nebo přímo do té severní Indie, tak tím ta tendence k tomu vykládat to slovo tím grafickým nebo písmeným zápisem se zvětšuje, narůstá. Celá třeba Čína je už poznamenána právě tím, že tam se vychází právě přesně tak, jak Lambert o tom mluví, tam se vychází z toho, že je to znak, který prostě něco znamená a že ty znaky teda dohromady vytvářejí řeč. To samé platí potom i na západě tady u nás, jak v Egyptě, kde ten Toft, bůh moudrosti, je symbolicky zobrazován jako pisátko na trůnu. To je něco právě, co je té pravé duchovní tradici naprosto, naprosto nepřátelské a vzdálené. A je také už ode mě mnohokrát zmiňovaný fenomén, že vlastně Buddha byl zobrazován prázdným prostorem na trůnu a že teprve Řekové v dobité Gandhaře začali podněcovat právě to sfyzičtění toho Buddhy a vzniklo tam prostě to gandharské umění se spoustou budhových sošek, tak něco takového potom platí i o těch germánských runách, které taky jsou už jako v této koncepci, že ta moudrost je v písmenech a ne ve hláskách. Je to prostě zmrtvění celé školy. Jo? Mm-hmm. To je důležité. Výborně. Já tady k tomu budu mít asi pár doplňujících otázek, protože jsme to krásně takhle jako nastínili. A tím, že pan Lambert než nejde do té diskuze, ale máme tady nějaký výroky, tak by bylo fajn je okomentovat, ale myslím si, že už stačí stručně. Protože vy jste tam zmiňoval tu bukvici jako takovej, což by měl být teda písemný systém, původně používaný na našem území v minulosti. A že tady, že netřeba si ho mýlit s cyrilkou, že ta už byla až mladší upravená verze bukvice. Přičemž tady mám takový pocit, že kde se vzala ta cyrilka, že k bukvici nemáme jako žádný informace, ze kterých čerpáme, to jsme si už že ho zmiňovali. Tak jenom tady i doplním, že on tady zmiňuje, že právě v minulém století ve Francii vyšla nějaká knížka Ferdinande Saussure. Ano, Saussure. Saussure. Kde
která založila vědecký směr, dnes známý jako strukturální lingvistika. Ano. A Bukvice je přesně to. Ano, tak přesně to já popírám, přesně to já kritizuju. Strukturální lingvistika je demiurgovský architektonicko-zednářský projekt, který je úplně hluboce omylný. Mm-hmm. Jo? A je to zásadně důležité, protože už tím vlastně se vytváří dojem, že prostě život vzniknul z hmoty a ne z ducha. Mm-hmm. A to jsme vlastně rozebírali, tak tady je jenom vlastně to konkrétní, o čem jste mluvil, tak to je vlastně ta strukturální lingvistika, tak to bylo přesně ten přístup toho materiální demiurgovského strukturální vystavování. A je to, ještě znova podotýkám, že je to velmi nebezpečná konstrukce, protože ta vlastně nabízí tomu hadovi, tomu vrtrovi, tomu prostě té síle, hmoty a předmětnosti, tak mu nabízí právě možnost, jak vstoupit do jazyka, jakože už vstoupil, a jak vlastně toho hada, toho neživýho, univerzálního, jak tomu dneska říkají, ten umělá inteligence, jak ta umělá inteligence se prostě tím pádem může účastnit té řeči a jak teda vlastně může zastínit ten původní smysl, který ta řeč měla. Mm-hmm. Tak to je velice důležitý, protože tady on vlastně na tomto celý staví, že nemá smysl to dál rozebírat, že o tom napsal spoustu knížek a to známe, a jednoducho lingvisti tomu nerozumí a tím ztrácejí monopol, na který si zvykli. A přičem my tady vidíme, že pan Lambert rozhodně nerozumí té klasické lingvistice, ne tady ty nový úpadkový, a vlastně se to snaží přehazovat na nás, že tomu nerozumíme, přitom si myslím, že tomu rozumíte docela dost do detailu, že to velice podrobně vysvětlujete a rozhodně jste otevřený s kýmkoliv kdykoliv o tom podiskutovat, protože to jsou naprosto zásadní a kriticky důležitý věci. Ano, výborně. Skvělý. A myslím si, že pak tady ještě vlastně zmiňuje tu kabalu, že vlastně jako kabalu lingvisti uznávají, ale Bukvici ne, přitom kabalu jako uznávat, ale v tom smyslu, že to prostě je konstruktérský, úpadkový, že jo, a tak dál. Takže to asi k tomu taky není nic moc co dodat. A já bych chtěl říct, že ten Saussure, to byl Švýcar, myslím, že to byl, to nebyl Francouz, nejsem si jistý, ale to jedno. Ale ten opravdu pracuje v té teorii lingvistiky přímo protilidským způsobem právě na tom, aby otevřel to původní slovo pravdy takovému nějakému pragmatickému, studenému, matematicko-strukturálnímu prostoru, a což je zásadní chyba, protože život je nepolapitelný, proto se také nebeskému člověku v gnozi říkalo Adamas, to znamená ten nepolapitelný, nespoutatelný, proto taky máme slovíčko Atma v sanskrtu, to znamená ten neustále prchající, ten nelapitelný, jo, a to je strašně důležitá věc, protože se jedná prostě o naší svobodu. Jedná se o existenci svobody, protože jakmile budeme sevřeni do těch demiurgovských pravidel studených, tak je veta po svobodě, veta po životě. A tady k tomu jsou ještě dvě takové drobné doplňující otázky. Jedna je vlastně iná. Mnohí si vykládají tarot, ale to je iba hebrejská abeceda se svojimi obrazmi. Dál, že Bukvice má taky svoje obrazy, to nebudeme zmiňovat, ale vlastně ten tarot je dneska hodně moderní a možná to takhle jako zasadit do toho kontextu toho, že to je vlastně hebrejská abeceda, ze který je potom kabala, ale to furt je ten úpadkový systém, takže vlastně pán se dobrovolně staví na stranu nepřítele,
Z nevědomosti. Z nevědomosti. A je a to škoda, používá že? Vlastně jeho nástroje, jeho Ano, zbraně. výborně, ty jsi to správně jako diagnostikoval. A to je právě obrovská chyba, protože on je opravdu bojovník za slovanský svět a chce se bránit tomu světu západnímu a přitom mu takhle podkuřuje nebo takhle podléhá Přesně. jeho vlivu. A proto je to tak důležitý vlastně říct, protože když se podíváme do historie, tak drtivá většina lidí chtěla jenom to nejlepší a díky té nevědomosti většinou pracovali pro nepřítele a byli součástí těch problémů. A tady poslední věc, která se toho týká, tak je graféma, je symbol a ten má vždy svou strukturu. Co tvrdí i Konfucius tím, že právě symboly, neboli grafémy a znaky řídí svět. Ano, to je zásadní chyba, kterou rozebírám v mnoha přednáškách. Symbol je pouze sekundárně zástupný grafém, který jistým způsobem právě chce reprezentovat tu ideu nebo tu sílu myšlenky nebo sílu světla poznání a vysvětluju při dějinách náboženství, že právě díky tomu, že všechny ty parametry a všechny ty síly duchovní byly postupně symbolicky znázorňovaný všelijakýma bejkama nebo ovcema a podobně, tak vlastně došlo k převzetí té síly nebo k převzetí významu toho původního světelného významu na význam už prostě materialistický, světský. Nejkrásnější, že jo, těch případů mám při studiu právě přerodu gnostického křesťanství v křesťanství židovské spousta. Sama postava Ježíše Krista o tomhletom nádherně svědčí. Jasně, takže by se dalo říct, že v podstatě symbol jako takový sám o sobě nemusí být něco negativního, ale to, jaký je za ním ten význam, tak to je vlastně to stejný jak s těma slovama. Ano, tohle to jako říkám vám takový dobrý příklad, který je lidově pochopitelný pro všechny. Prostě a jednoduše souma, to znamená světlo poznání jako spasitel, bylo po tisíce let symbolicky znázorňováno jako bík. No a je úplně jasné, když o tom přemýšlíte, že když ty lidi viděli po tisíciletí všude uctívat býka jako boha, no takže nakonec to dospělo tak daleko, že si řekli, no tak my toho býka zabijeme a sníme a budeme moudří, dostaneme tu boží sílu do sebe. A to je právě příčina toho strašného omylu a řekl bych, že je to příčina vlastně možná i zkázy života na tomhle světě, protože touhletou cestou omylnou se prostě lidstvo vydalo. No? Výborně. Děkujeme za ten příklad a já si myslím, že jsme to rozebrali do detailu. Samozřejmě budeme rádi za doplňující otázky a i kohokoliv, kdo by na tohle téma třeba si myslel, že je ochotný do nahrávaných diskuzí diskutovat. A máme zase konec kamery, tak si myslím, že to zase na chviličku pauzneme.